Jelikož dnešní mixer tady moderuju s Terkou Tobiášovou a teď volá slečna, tak jsme si řekli, že bych ten telefonát mohl vyřídit já, že jo? Karolínko, ahoj! Dobrý den, já bych chtěla zahrát od Nightworku Včas máju. Je, to je krásný vibra. A ty máš takovou dobrou náladu, z tebe to taky úplně září, hele. Jo. A už jsi někdy potkala včelku Máju? No, jo. Jo? A píchla tě třeba, nebo něco? Jo, jednou, no. Hele, a můžu se jenom zeptat, promiň, řekni mi, Kájo, jak víš, že se jmenovala Mája, ta včelka? No, protože už jsem tu písničku několikrát slyšela. Jo. Jo, takhle. A máš to vysvětlený. Mě teda zajímalo, mě kam tě píchla, ale to necháme. Povídej, komu to pošleme. Pro všechny, co sledují Počko. Tak jo, a teď udělej bzz a my to pustíme. Tak jo, dělej pích. Nebo to nedělej. Maya.
I když nám to je hrozně líto, tak v tuhle chvíli se tady musíme společně s Terkou rozloučit s kosmonautama. Je to skupina Elbrkas. Kluci byli celou dobu na chatu, tam jste si psali, až se kouřilo nejenom z té klávesnice, ale i tady z těch ostatních monitorů míst. Monitorů hlavně, no. Taky, samozřejmě. Jste prej trošku nespí, jako v tom. No tak je neškrtí to. Je to tak, přesně, no to se v tom potíme, ale jako to nebude mač možná říkat, takže... Ale zvládli jste to. Určitě otázka, jak to pereš? Hele... Nepereš. Neperu. Tak nic, no, byli jste sympatický kluci. Dobrý, a slíbili jsme, že teda hned třem lidem rozdáme vaše CDčka, který má, jak jsme, jak říkala tady Terka, originální obal. Jsem ještě asi jeden z nejlepších. Originální CDčko. Kam se dává cenovka? Nebo takový ten kód, který se čte? Hele, to jsme zatím nějak nevychytali, takže... Ne, ale fakt super. No a potřebuji, abyste teda řekli ty jména. Nebo aspoň to, co si pamatujete. No tak jakoby tady za mě a za lajku, my máme jakoby tu nejlepší jako otázku, ale nevíme, jak se ta holčina jmenovala. Tak to máme tak, že teď řekni tu otázku a odpověď, kterou ta holčina měla, no, tak povídej. Tak ona se nás ptala na to, jakou má tady lajka nejradši fenku. Jo. A či, to jako si pamatujem. A jako samozřejmě je to čínský pes chocholatý, že? Takže ta holka se má ozvat. Ta se má ozvat. Mm-hmm. Tak ať se ozve asi přes webový formulář. Přesně tak. Uděláme to tak, že prostě ty slečno, která si takhle na tohle se ptala, tak napiš přes www.očko.tv, přes webový formulář, tam napíšeš, že jsi zrovna ty, ta slečna, která na to odpovídala, a dostaneš CDčko. A kluci poznají, že to zbyla ty, že jo? Takže úplně bez problému. No a teď řekněte ty dvě další výherkyně. Druhý CDčko získá holčina, která se ptala na dotaz, už nevím jaký, ale jmenuje se Veronika Pilátová, to je asi důležitý. Teď je otázka, čí to byla chyba teda, že jste to nemohli dohledat, spíš si to nepamatujete, dobře, a třetí. Od těch odpovědí bylo totiž mraky, strašně, no. Mraky, takže další a poslední výherkyně je Anička Plíhalová, takže to je pro tebe. Dobře, tak jo. Hele kluci, my vám moc děkujeme, že jste přišli sem k nám do mixéru, že jste se nám ukázali tady v těch krásných oblečcích a nekraťte boty, prosím vás. To ne, no. My já taky děkujeme, zdravíme teda. Díky, tak ale ty můžeš pozdravit všechny fenky a čau. Měj se teda. Čau, všechny už nejde. Je těhotná. Tak pojďme si dát další SMSku, která nám přišla, abychom se posunuli někam dál. Ahoj Očko, chtěla bych prosím zahrát písničku Impossible od Jamesa Artura pro všechny, co teď poslouchají, co se koukají, a pro moji kamarádku Jitušku. Díky, Verča. Tak zdravíme. I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake, I was careless, I forgot I did. And now, when all is done, there is nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops. Write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy. And my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. Falling for betrayal is worse. Broken trust and broken hearts. I know. When thinking all you need is there. Building faith on nothing words. Empty promises will wear. I know. When now, when all is done, there is nothing to say. And if you're done with embarrassing me. So
years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. Peace. Tell them all I know. Ještě jsme si tady teďkon povídali, co se týče našeho tématu, který jsme vám hodili na náš Facebook, který jakoby pojednával těch nejtrapnějších, nejpříšernějších statusích, který prostě jste kdy kde viděli. Že si jako hodně pamatujeme na statusy typu někdo do vztahu, někdo na profilovku, někdo na Skype, někdo na chat, nuda a takovýhle. To jsou taky jako hodně dobrý. Ale máme tady i nějaký komentáře. Třeba zaskočil, nemám do čeho píchnout status. A ten si četl kolikrát? Ten jsem psal já. No dobrý. Takže podíváme se, myslím, že přesně jak jsi říkala, tak to bylo tady někde. Sabě napsala, kdo by mi mohl napsat SMS na dobrou noc? Přesně. Dál, výborný, jako co určitě napsat, tady píše Honza Doležal, přesně. To já vůbec neříkám, ani nepíšu. To je jako hustý status. No a co nejčastěji se tam objevilo, tak bylo, co píše tady Míša a Trendlová. Jestli to do 15 minut nepošleš 15 lidem, tak zemřeš. Přesně, anebo jestli tady to okamžitě neskopíruješ 15 lidem, kteří ti neodepíšou okamžitě tu samou zprávu zpátky, tak rok nebudeš mít štěstí a odejde ti láska ze života, nebudeš mít dobrý známky ve škole a takovýhle věc. A ještě bych to možná uzavřel tím, že jste psali, že nemáte rádi, když tam někdo napíše. Ten pocit, když. A teď doplnit. Já musím k tomu říct, že tohle se mi stalo zrovna nedávno a napsal jsem tam ten pocit, když rozsekáte mamku ve hře Člověče, nezlob se. A to se ti stalo? No? Nebo to si napsal jenom tak, aby to bylo zajímavý? Ne, já jsem jí fakt rozsekal. No. Tak já jí zavolám a zeptám se jí. Jsi ta kámoška, no. Jasně, tak jo. Hele, mějte se pěkně, kdybyste chtěli vidět další moderátorskou dvojici, která se vám představí v rámci Mixéru, tak příští týden v úterý tady bude Nasťák, jo, Péťa. Jako to nebudou tři lidi, jeden, jo, Nasty, a bude tady společně s Ondrou, můj kámoš, víš, takovej. Jo, já jsem koukal, že jste kámoši, ty jste BFF. Hodně spolu jako hrajeme Člověče. Tak jo, teďka pošleme muziku a pak Očko News a ta SMSka bude teda? Já myslím, že jo, akorát, počkej, já si tady takhle jako... Já teda už jako vím, že budeme hrát Pitbulla, jo, ale to jenom tak jako, že... Budeme hrát Pitbulla s Kešou, jmenuje se to Timber. Ahoj Očko, zahrajte Pitbull, Keša, Timber pro všechny do Očka, lidi z Vranovic a Modrovic, díky Markéta. Tak posíláme. I'm